Bezprostřední reakce byla taková, že jsem řekl, že jedině s dechovkou. Já jsem nejvíc zvědavý, co si pan Kraus na mě připraví a co vybere z široké škály mých činností. Jo, to znamená, to nejvíc jako mě zajímá, protože toho je opravdu hodně, co dělám, tak jsem jako zvědavý, jestli se bude snažit hovořit o mojí seriózní práci, nebo se spíš chopí nějakých takových jako kuriozit, nebo bude mluvit o choroších, které jsem dělal před 30 lety, což je taková ta mediální nálepka, kterou mě byla přilepena kdysi a nemůžu se jí zbavit, tak jsem zvědavý. Ani ne, ani moc ne. Já to totiž moc jako nesleduju, já jsem ten pozad nikdy neviděl, jenom v případě, že jsem byl pozván, protože nemám televizi, nikdy jsme ji doma neměli a díky tomu udělám spoustu práce. Takže ani jsem si, jenom jsem vlastně viděl asi jednoho člověka, který tady byl jako host, abych viděl, jak to tady chodí, že tady je stůl, tady je lenožka a tak dále. Nepřipravoval jsem se moc. Příjemně, příjemně. Teď se cítím příjemně. Teď jsem po třech pivech. byli jsme v lokále, že bylo těžké se chytit s celýma provodovanama, že jo? Tak jsme prostě obcházeli tady ty hospody a jedině v lokále jsme se teda chytli, že jo? Kde byly všechny stoly zarezervované, ale jako když jsme řekli jenom na hodinku, jako si dáme pivo a jídlo, tak to dopadlo dobře. Já vám přeju příjemný večer. Děkuji.